Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás, pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z App Gallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klejmnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci 3/4 roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony klejmnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Takže já vás tady ještě jednou s vším zdravím. Já jsem Xero a dneska se podíváme, dneska je pátek, takže samozřejmě musí být vydán páteční hashtag shop. Za poslední týden se to v shopu jako objevilo opravdu hodně. Minulej pátek vlastně hashtag shop nebylo, pokud se nepletu, protože to byl první den, kdy jsem byl fakt nemocnej. Doslova jsem jako umíral. Pro ty, co nevíte, nakonec jsem měl zánět dutin, zánět dýchacích cest. Nepříjemný to bylo, doteď ještě beru antibiotika, doteď ještě s ním, tak jako trošku tak jako tak jak s ním, ale už to není tak vážný, aby jsme se nemohli podívat na to, co se objevilo za poslední týden v shopu. Všichni vás tady ještě jednou zdravím. Je to docela hodně, je tady hodně zajímavých tanků, jsou tady zajímavé balíčky, takže asi nebudeme to nějak jako chodit okolo horký kaše a jdeme rovnou na to. Ach, začínáme klasicky bedničkama. Bedničky na typa 57, video na typa 57 bylo, takže tady se nebudu nějak moc zdržovat. A mě ten typ padl z první, pokud chcete vidět nějaký nebo slyšet nějaký info, vidět nějaký gameplay s typem, podívejte se na poslední videjko s typem 57. Jdeme dál. TD kontejnery, opět bedničky, z těch bedniček padají všechny prémiový TDčka. Vidíte, že jich není vůbec moc. Nejsou tam všechny, není tam třeba Snowstorm, Yacht Tiger, ale je tam třeba Bobject, je tam Super Hellcat, je tam Štyr, jsou tam ty respektive nový TDčka. Zase jsou to bedny, to si musíte každý zvážit sám, jestli se vám prostě vaše zdroje vyplatí dávat do beden, do šance získat tank. Já už se snažím to nedělat, pokud to vysloveně není tank, který nejde získat jinak, já ho potřebuju třeba na content, nebo s ním chci hrát. Velmi zajímavý bundle, nad kterým já už třeba 3 dny přemýšlím. A já to možná pošlu, i když já nemám za co, já nemám goldy. A nechce se mi do té hry úplně sypat teďka moc. Protože ta hra jde takhle dolů, já moc úplně jako nechci VGčka v to podporovat. Každopádně máme tady bundle obou československých osmičkových tanků s legendárkama. Takže důležitý, s legendárkama. Takže já mám opět další jedinečnou příležitost si na svoji Škodu T27 sehnat lidice. Což je něco, co chci už fakt jako dlouhodobě, třeba rok. Doteď nemám nikde lidice, mohl bych mít lidice. Za 22,5 tisíce goldů, Škoda T27 a Škoda T56. 27 úplně skvělý metko s tříraným zásobníkem, videjko s tímhletím strojem najdete. Začíná jenom trošku projít můj kanál. Výborný tank, opravdu výborný tank. A Škoda T56, s ním taky myslím naleznete videjko, ale žádný stream s ním myslím nebyl, protože ten tank pro mě není úplně moc hratelný. Je to zajímavá hevina se zajímavým armorem, ale máte extrémně špatné dělo. Pro mě to je extrémně špatné dělo. DB27, moc krát děkuju za zcela novýho člena, děkuju, vítej tady. Poprosím nějakou lásku pro DBho, Droga Love, tak. Máte špatné dělo, máte pěknou alfu, pěknou pene. Ale 6,9 aim time. Jo, to je strašně moc. Je to strašně moc a já jsem proto tenhle ten tank pořádně nehrál. Každopádně je k němu nová legendárka Golem, který... můžu se prosím podívat?
Tak, takhle to vypadá. Přidá to side skirt na boky pásů. A co se budeme, jakože vypadá to zajímavě. Vypadá to zajímavě. A takže tak. K tomu všemu jsou samozřejmě plně vybavený ty tanky. Je tam 25 násobků. Na všechny tanky, což je cool. Nemusíte to tím pádem použít vůbec tady na ty osmičky. To je zajímavý. A i tady ten avatar, který... A napište mi do komentářů, ale moje teorie je, že tady ten karavan v poušti, z kterýho jde kouř, je prostě reference na Breaking Bad, na perníkovýho tátu. Podle mě to je prostě reference, jak vařili v RV poušti. Napište mi do komentářů případně váš názor, jestli nějak třeba jste nad tím taky přemýšleli. Hele, bundle poměr cena výkon asi OK, dvě relativně dobrý osmičky. Ta Hvina je dobrý tank, ale to dělá prostě fakt trash, garbage a já osobně si mám hrozný problém. Ale máte fakt dobrý armor, ten tank stojí za zvážení, pokud jste injure Hvin, pravděpodobně s tím tankem budete spokojen. Pak je tady Countless Treasure, klasický bundle, pokud prostě máte zbytečných 2,5 litru, nevím, proč by to někdo kupoval, úplně zbytečný. Tak, oferky, 22, což je vlastně i tematický dnešní stream. Za 22,5 tisíce goldů s legendárkou, s attachmentem, opět tady s... Ještě se ten avatar jmenuje Cook's Camper prostě. Prostě vařičův. No to je jedno. 35 násobků, příkaz na 50 vinů, s tím, že tam padly pak mystery boxy z toho. Takže můžete ještě teoreticky, vám může padnout nějaká další desítka, teoreticky třeba... Spíš třeba more like 100 goldů, že ano. Bundle poměr cena výkon 100% Worf, jestli chcete 22, kupte 22 takhle. Málo kdy jí jako seženete levněji. Je tady samozřejmě ještě možnost koupit bez těch blbostí navíc. Jenom holej tank za 17,5k. To je pak na zvážení taky každýho z vás. Pak jdete tady taky koupit škodovka, separátně ta Hvinová. S tady tím extrémně hnusným kamem, já nevím, to je prostě fuj, to je strašně hnusný. Za 15 000 goldů, ten tank je poprvý. Za goldy. Minule byl v bedničkách, proto je tak drahý, vždycky každá jakoby vozmička, která je poprvý za goldy po tom, co byla v bednách, tak je dražší. Tady ten bundle. Asi bych nekupoval tady ten bundle a regulárně pokud chcete jenom tu Hvinu a byť třeba tu škodovku máte, tu metkovou, což je můj případ, tak i tak se podle mě vyplatí koupit tady ten bundle. Jo, jako... Ale zase, to je třeba, aby si zvážil každý z vás. Potom tady máme, můžete si za 500 goldů koupit 10 partů na Highscore. Highscore je tenhle ten nový narozeninový tank, který, já ho tady otevřu, najdu teda ty party na něj tady, tak View Tank, nový eventový tank, respektive narozeninový tank. Je to v podstatě pětkový Sherman, kolektorský, takže půjde prodat za goldy, což je výhoda. V podstatě jediný, co je na něm zajímavý, tak je vzhled a to, že má starou Shermanovskou houfnici. Máte heaty a héčka, nemáte žádný APčka ani nic takovýho, takže to je fakt jako derb dělo. Prostě potřebujete héčkovat a nebo prostě heatovat s malou pene. Ale jako v zásadě asi pro nějaký low tier enjoyery, why not, asi si ten tank jako taky zkusím třeba jednu bitvu, no, pak ho prodám. Ale why not, kdybyste chtěli ten tank dřív než zadarmo, protože tenhle ten stroj taky můžete získat tak, že si v shopu claimnete předplatn zdarma. Tadyhle vedle tady toho balíčku je prostě předplatn zdarma, který claimnete a každý den, kde to zase je prostě, kde to zase je, boosters, ne, tady. Každý den si vyzvednete 10 partů, zkompletujete 100 partů, máte tank, takže tenhle tank jde získat zdarma. Pokud to chcete dřív, tak si musíte za 500 goldů dokoupit ty party. Extended Battle Pass, k tomu se nebudeme vracet, respektive prostě Battle Pass všichni znají. Tohle je novej druh bedniček, pozor, novej druh bedniček, z který padají kamufláže. To je zajímavý. Ty kamufláže, jak vidíte tady levo nahoře, tak jsou do tieru 6. Takže vám padají jako docela cool, zajímavý, animovaný kamufláže. Ale do tieru 6. Takže pokud prostě hrajete high tiery, tak tady ty bedničky můžete prostě takhle kolem nich projít a úplně na ně zapomenout, protože prostě vám tam padají tanky, teda kamufláže na tanky nízkých týrů.
nevím, kdo to vymyslel, ale prostě je tomu tak. Zase bedničky na typa, to už máme projitý. Klíče na loknutý bedničky, na bedničku, na Titána 54D, na toho video už je z minulého týdne, takže se když tak podívejte. To video se jmenuje Zapni si svůj armor, Titan 54D nebo něco takového, je to zajímavý tank. Já osobně bych tady ten tank chtěl, pochybu, že budu mít štěstí na bedny, možná, a ne, asi spíš ne. Je to ale zajímavý tank, je to něco úplně novýho, a pokud vám jako nevadí vymyšlený tanky, tak to je asi docela v pohodě. Opět tady TD bedničky, balíčky s tankama, ty se vrhneme za chvilku, jenom tady ještě řeknu, můžete si koupit Nobori Bata Samurai, což je attachment, který se prostě dává jako na tank, prostě je to attachment, takhle to vypadá, třeba na novém typovi, záleží prostě, jestli chcete mít Samurai na tanku nebo ne. Opět jako tady ty kosmetické záležitosti. Málo co je víc subjektivní než takovýhle kosmetický záležitosti. Pak za 10 000 goldů S75TS a Black Dog. Mě hrozně mrzí, že nejde Black Dog koupit separátně, protože já bych sem Black Doga actually bral. Bohužel takhle bych musel koupit TSko za 10 000 goldů, to se mi fakt nechce. Ale poměr cena výkon ten balíček dobrý. 75TSko skvělej tank, Black Dog skvělej tank. To je pokud chcete dobrý německý osmičky. A třeba jako jste zároveň light hráč, zároveň vám nevadí pomalý heaviny, který ale jako podržejí docela dost armorem, tak tady ten balíček je 100% worth. Kočičí rodina, 8000 goldů, máte tam dva pantery a jednoho tygra. Tady ty tanky se objevují v shopu čas od času, nemyslím si, že to jsou nějak dobrý tanky. Pokud nejste sběratel, asi bych se na to úplně vykašlal. A pak klasicky tier 4 kolektor za goldy, který můžete, teda za peníze, který můžete prodat za goldy, takže si v podstatě uzovka koupíte nějaký věci a pár goldů za relativně levný peníz. Takže taky pokud prostě vám chybí 1000 goldů na něco, kupte tady to, prodejte to Sentinela a máte zpátky ty goldy. Samozřejmě nějaký ty tanky dokupy i separátně, ti tigrové, ti panterové, takže to zase kdybyste chtěli. A bohužel vidíte, že fakt nejde koupit ten Black Dog separátně a to je unlucky. Ty kama padají do desítky, mám na některých, jo. Tak můj chat mě tady naštěstí opravuje do videjka. Avšak, tak je to tady špatně udělan. Protože tady, vlevo, u každý tý kamufláže suitable for tier 1 až 6 tanks. U každý tý kamufláže. A beru zpět. Swamp Hollow je na 9 a 10, OK. Ale zase ty Darkwoods tady píšou zase jenom na jedničky až šestky. Tak já nevím, jak to funguje s těma kamuflážema, tak asi padají. I tak si nemyslím, že to je dobrá investice goldu prostě. Kdybyste si mohli koupit za 3000 goldu to kamo, OK, ale prostě si koupíte bedny, kde vám to kamo nemusí padnout, protože ta dropchance je 30%, no tak jako. No, zase prostě pokud máte zbytečně moc goldu a chcete prostě jedno kamo za 10 000 goldu, tak asi why not. A tady zase jenom bedničky na typa, na ty TDčka, na ty kamufláže a samozřejmě na Titána. A těch beden je tady víc a víc. Těch beden je tady víc a víc. Pojďme si spočítat, kolik je tady druhů beden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 druhů bedniček máme v obchodě. Plus minus, děkujeme. Darkwoods je mrtě hezký, je no, ale bohužel, a kdyby šel aspoň koupit separátně. Takže tohle to by byl teda shop na tenhle ten týden. Zajímavý věci a doufám, že jsem vám nějak třeba otevřel oči s tím, co koupit na víkend, ať si můžete užít nějakou zábavu. Takže tak, já vám moc krát děkuji, že jste koukali na tohleto videjko, pokud se vám líbilo, tak určitě hoďte palec nahoru, nezapomeňte dát zvoneček, odběr se zvonečkem, ať nemyslete žádné další videa. No a my se uvidíme u dalšího videa. Vy, co jste na streamu, tak nikam nechoďte, pokračujeme a jdeme hrát tu 22 medium. Díky moc, že jste koukali a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.